Dnešní doba je perfektní v tom, že člověk nemusí mít super kontakty, nemusí znát, nemusí mít z tradu někde na vysokém postavení nebo nemusí mít strašně moc peněz k tomu, aby k nějakým penězům přišel, protože stačí studovat trendy. Já jsem teďka na cestě do Brna na jednu takovou živou akci, kde budou lídři v tomhle oboru mluvit, kteří investují už do kryptoměn. Já se chci přidat, protože věřím, že vždycky existuje možná 2-3 leté období, než zbytek populace na to přijde a naskáče do toho, a to už je pozdě. Já tak cítím, že dneska v České republice pořád hodně lidí tomu nevěří, nerozumí, neví, co jsou kryptoměny. Možná slyšeli v televizi pojem Bitcoin, bankomat na bitcoiny, který se otevřel v Praze. Na bitcoinech nebo na jiné kryptoměně, je jich přes 1200 těch kryptoměn, se dá vydělat třeba 100% svého vkladu za pár dnů, pokud máš trošku štěstí a víš, do čeho investuješ. A já si myslím, že tohle období nebude trvat dlouho. Proto se v tom snažím zorientovat co nejdřív, i když už skáču do toho později než někteří ostatní průkopníci. Ale to období pořád trvá. Já jsem teďka kousek od Pálavy. Je tady výhled, no a vzadu za tím kostelíkem je Pálava, Dívčí hrad a Mušovská přehrada. Takže já jsem teďka na cestě do Brna, počasí je krásné. Lidi na Kypru, když přišla krize a banky a vláda jim zabavila jejich peníze, a nevím, kolik to teďka bylo, 20%, 30%, museli platit speciální daň, jmenuje se to bail-in. Dneska veškeré peníze, které jsou v bance, tak nenáleží tobě. Pokud máš peníze v bance, nenáleží tobě. Náleží bance. Když budou mít problém, tak použijou tvoje peníze, nebo moje, když budu mít cash v bance, k tomu, aby se zachránili. Když budeš mít kryptoměnu, cryptocurrency, tak se tomu vyhneš 100%. Ale musíš vědět, co nakoupit, kdy, jak. A nebo pokud budeš mít peníze uložené v nemovitostech, proč ne? Tak já už jsem dojel do Brna, jsem v oblasti, která se jmenuje Industra. Jak říkám, není to ještě mainstream, dá se tam ještě naskočit. Podle toho, jak to tady vypadá, kde tyhle akce se pořádají, tak je to spíš pro takové ty fundy, taková ta trošku okrajová společnost, nadšence do IT, do technologií, a jsem zvědav, co tam uvidím, uslyším a jaké lidi zajímavé potkám. Svět se mění, způsob plateb se mění a Bitcoin tady bude zřejmě ještě několik roků a je vynikající způsob, jak si uložit peníze, a aby si peníze uchovaly hodnotu, tak bude možná zrovna ten Bitcoin. Všichni řečníci, kteří tady dneska byli, tak se na tomhle shodují. Samozřejmě to není žádná investiční rada, do čeho by měl člověk investovat. Přemýšlím celou cestu nad touto konferencí, která se jmenovala Satoshi Talks. Na základě té konference, ale nejenom té, ale i knížek, které teďka čtu v poslední době, které se zabývají kryptoměnama a umělou inteligencí, digitalizací vůbec všeho, celého světa. Internetem věcí, internetem lidí a třetí fáze je internet všeho. Zní to jako science fiction, ale měli bychom si zvykat na to, protože rozdíly mezi lidma budou větší a větší. Ti lidi, kteří se neadaptují a nezvyknou si na digitalizaci, tak ti lidi budou pozadu, budou odkloněni na nějaké větvi. A ti lidi, kteří se adaptují, tak půjdou s tím trendem, půjdou s dobou. A ten rozdíl bude větší a větší. Nůžky se začnou víc rozevírat. Nůžky se začnou taky víc rozevírat i mezi bohatými a chudými. Zřejmě chudí budou chudší, bohatí bohatší
Já doufám, že to takhle úplně nebude. Ta distribuce toho bohatství se bude trošku rozdělovat a zvětšovat. Dneska, možná v následujících 12 měsících ještě, možná 2 letech, jsme někde na tomhle rozcestí, kdy už to začalo, digitalizace začala samozřejmě už dávno, ale lidi ještě neví, co je internet schopný vůbec do budoucna dělat pro nás a teprve jsme úplně na začátku celkové samotného internetu a digitalizace. Každopádně já už jsem teďka doma, poběžím už je dost hodin, se teď s tebou loučím, díky za sledování tohoto videa a v brzké budoucnosti natočím video o kryptoměnách, tak sleduj ten YouTube kanál. Díky, ahoj.